den, mé jméno je Vilém Schmidt, Explicit Reality. A dnes mám pro vás nabídce tento krásný rodinný dům na okraji Prahy. Jak vidíte, spodní část je řešena jako třepůstka HK se vstupem na terasu. A v horním patře najdeme dva samostatné pokoje a koupelnu. Ten klid si zamilujete. Už dlouhou dobu je obec Květnice vyhledávanou lokalitou pro klidné bydlení a dobrou dostupností do centra Prahy. A pokud máte zájem o takové bydlení, tak neváhejte, zavolejte mi a já vás velice rád provedu.